Vychází další číslo měsíčníku Hrot. Nabízí rozhovor s jednou z nejcitovanějších českých ekonomek Zuzanou Havránkovou. Proč se vrátila z Berkeley do Prahy a proč svět kvůli změně klimatu neskončí? Ukáže 10 nejkreativnějších lidí v českém biznisu. Odpovíme, proč čínská auta drtí konkurenci a co čekat od dostavby Dukovan. Levnou energií ani omylem. A taky vám řekne, co musíte dělat pro váš dobrý život. Ukážeme třeba kulinářský klenot v pražském Podhradí. Hrot, vaše cesta na vrchol. Tady je Hrotcast, Pavel Štrunc a dnes mimořádný host, kolegyně Markéta Malá. Ahoj Markéto. Ahoj. Konec tajností, rozpočet je na světě a co to říká o současném Česku. Tak Markéto, ze soboty na neděli vláda zveřejnila rozpočet, říká se nejdůležitější zákon Česka. To, jak ho tajila, respektive jak tajila to vyjednávání o rozpočtu, bylo to podle tebe vůbec k něčemu? No, podle mě to k něčemu moc nebylo, protože vzhledem k tomu, že je to rozpočet na ten volební rok, tak to akorát tak zavdávalo ještě nějakým jako domněnkám o tom, proč. Nebo my víme, proč. Ona, pozdě proč? Jsme na to přišli, vláda si loni tím konsolidačním balíčkem jako vlastně odhlasovala, dala si do toho balíčku, že právě to může projednávat ten rozpočet takhle v tajnosti, že může až prostě ten návrh zveřejnit na konci srpna. My jsme o tom vlastně nevěděli, takže to bylo krásný překvapení od vlády. A myslím si, že pro mě, že překvapení vůbec bylo, že ta debata jako taková se musí upravit zákonem, že bude, ano, vlastně jako, ano. Že bude vlastně skryta v úvodovkách. Tenkrát to hrozně cupoval Mirek Kalousek, který tam z toho už ho udělal úplně, hnal málem jako s tím někam k soudu. Každopádně ono se to ještě k tomu zveřejnilo ze soboty na neděli ve 23.59, to tam přistálo na stránkách ministerstva financí, ten návrh toho rozpočtu, což teda jako ukazuje jako takovou úplně aroganci moci mi přijde ze strany toho ministerstva, protože proč? Proč se to prostě zveřejnilo ve 23.59? Chce to aspoň zveřejnit třeba v 6 večer, co já vím, tak to je dost zvláštní. Každopádně jako jo, tak jako povedlo se to, že teda teďka všichni samozřejmě stejně jako většinou to bylo, že celý ty prázdniny prostě se slyšelo od těch ministrů, co kdo chce, co kdo nechce, tak to teďka slyšíme smršť těch jejich stížností až teďka, no. To je vlastně jako celý. Promiň, a nepřijde ti zajímavý to, že tím, jak loni, předloni a ty leta předtím jsme viděli ty ministry, kteří chodí na ministerstvo financí a tam si prostě říkají, kolik by pro svůj rezort chtěli získat. Tento rok tahle věc neproběhla, mluvilo se o tom, že nejdřív je ta technická část rozpočtu, tedy jak si povede česká ekonomika a tak dál. Řekla by si, že to bylo pro ty ministry, že to zároveň poškodilo ty média, část důvěry společnosti, ale i ty ministry jako takový, že vlastně jako nevěděli úplně, na čem jsou? Nemyslím si, tam prostě jsou vždycky ty sporný body, tam bylo to školství, ten ministr Beck stejně se teďka v hlasitě ozývá, tam zřejmě bude nějaká úprava. Ivan Bartoš, tam se to asi taky docela čekalo, že mu to tam nějak skrouhnou a skrouhli. On chce těch 7 miliard na to dostupné nájemní bydlení, to je to dotované nájmy, tak tam podle mě taky ještě něčemu dojde. Já myslím, že jim to k ničemu jako celkem nebylo. A ty už jsi to zmínila, jakou roli a jak velkou roli hraje to, že rozpočet pro příští rok, ten příští rok je volební? No, tak jo, například, co tam na první pohled mě zaujalo, nebo když to člověk jako hnedka si to tak jako slyšel i ty výroky těch buď ministrů, anebo i premiéra Fialy, tak tady byla před pár dny, nám teprve skončila ta debata někdy minulý týden o tom z odbory, jestli se bude přidávat ještě od září státním zaměstnancům, nebo aspoň části z nich, tak nakonec se dohodli, že ne, jako odbory řekli, že na to přistupovat žádným případě nebudou, ale premiér hnedka přispěchal s tím, že příští rok vyčlenil 20 miliard na ten příští rok. Od ledna se přidá plošně všem státním zaměstnancům. Takže to máme krásně na volební rok. 20 miliard jsme našli. To je první věc. A potom je tam taky zajímavý, když se tam podíváte do těch výdajů, tak tím konsolidačním balíčkem loni se vlastně dost jako skrouhly některé ty dotace, i když mohlo se mnohem víc, to je od začátku to, co prostě vláda tvrdila, když nastoupila, že bude ty dotace prostě, že prostě je okrouhá všechno to, co tady bylo za vlády Andreje Babiše. Což jako něco splnila, ale je pěkný na tom vidět to, že když se tam na to podíváte, tak zase zpátky tady v tomhle tom roce, teď byl jako takový sešup trošku dolů na ten rok 23 a teďka, teda 24, ten na rok, co je teďka, a na ten příští rok zase vidíme, jak to hezky roste. Takže ty investiční dotace podnikatelům, všechno to zase hezky roste, protože máme volební rok, tak ještě si to vynahradíme. Takže to tam taky sehrálo roli.
Když Petr Fiala říká, za prvé investujeme, to je ten jeho komentář k tomu rozpočtu, za prvé investujeme do budoucnosti, za druhé investujeme do výzkumu a inovací, za třetí naší prioritou je bezpečnost, za čtvrté se v příštím roce přidá 20 miliard těm, kteří pracují pro stát, a za páté deficit HDP klesne ke 2%, těch 20 miliard, kteří pracují pro stát. Když se ještě podívám se na to z jiné strany, když je tady řada věcí, které už plynou z toho konsolidačního balíčku pro tento rok, řada z nich naběhne od nového roku. Řada lidí ale přemýšlí na tom, jakým způsobem ten stát šetřil na sobě. Když se na to podíváš, šetřil ten stát na růst počtu úředníků a tak dále? No, to je další zajímavé číslo, že od příštího roku naroste počet státních zaměstnanců celkově, prostě lidí, kteří pracují pro stát, o 1200. Dohromady už to bude číslo skoro půl milionu lidí, kteří jsou placení z našich daní. A na jejich platy má jít asi, teď se nejsem jistá, nějak 280 miliard, prostě přes čtvrt bilionu. Takže to je taky jako fakt velká cifra. A vládě Petra Fialy se podařilo o něco nepatrně snížit počty státních úředníků. Ty se snižovaly, ale jinak tam žádné jako konzolidaci tady v tomhle tom případě jako nedošlo. Takže pokud se ptáš na to, jak ten stát šetří na sobě, jak se omezovaly ty počty těch státních zaměstnanců, tak od začátku jako té vlády opravdu jako nepatrně. Ty už jsi zmínila bývalého ministra financí Miroslava Kalouska. On k tomu má takový komentář, co normální není, je deficit státního rozpočtu vysoko nad 200 miliard. To neodpovídá normálním časům, ale významné krizi, která ale však není. Když by ses měla podívat na to, jak se tedy teď máme v zásadě. Hospodářský růst přes 2,5%, poměrně nízká nezaměstnanost, v jaké inflace po 2,5%, jaký je ten stav teď té ekonomiky a odpovídá tedy tomu rozpočtu? No, ono s tou ekonomikou je to trošku horší, tam se snížou ty odhady toho růstu právě té ekonomiky, tak, kvůli tomu, že ta spotřeba je fakt jako spotřeba domácností, prostě to, jak lidi utrácejí, nebo spíš furt neutrácejí tolik, jak jsme čekali, je prostě nižší, protože není se čemu divit, jako ty reálný mzdy, které teď už rostou, tak tam byl ten sešup, ale fakt veliký, takže jako lidi, když jsou konfrontovaní s tím, nebo někam jedou teďka o těch letních dovolených, lidi někam jeli a byli konfrontovaní s těma cenama, které prostě jsou vyšší. Takže jako ty výdaje těch domácností prostě nenarostly tolik, jako se čekalo. To znamená, že i na těch daních je to vidět v spotřebních nebo DPHčku, prostě ten stát má z toho méně než čekal. Samozřejmě to pořád roste, jako DPH je obrovská příjmová složka, ale jako je to na tom vidět, takže se to odráží i na tom růstu ekonomiky. Ale samozřejmě, jako, jak se ptáš nebo narážíš na to, co říká Miri Kalousek, prostě schodek těch 230 miliard je jako docela dost šílený. Naposledy jsme měli schodek, který byl lehce nad nulou v roce 2000, myslím, že 18, potom už to vždycky bylo jako v mínusu, ale prostě nemáme tady už covidový roky, stejně tak tady prostě nemáme žádný mimořádný výdaj kvůli energetický krizi a tak dále, takže je to dost strašný číslo. A Miroslav Kalousek se možná ve svých vzpomínkách vrací i v tu dobu, kdy on byl ministr financí a kdy teda byla ta krize, která začala v Americe 2007-2008, kdy on tam skutečně musel zatnout tehdy solidní částka, myslím nějakých 170 miliard tehdy, že to bylo, jestli si pamatuju správně. Jinými slovy, v tuto chvíli ten rozpočet, jak je tak poskládaný, za tebe neodpovídá v tuto chvíli tomu stavu té ekonomiky. Ten je takový, řekněme, normální. No, tak hlavně, když je normální, ta spotřeba je prostě jako nižší, hlavně to furt varuje Česká národní banka v různých prognozách, že se nám prostě vyčerpal ten model toho našeho růstu ekonomiky a že prostě je pravda, založená prostě na autech a tak dále. Ano, přijdeš na průmysl, který je zároveň energeticky náročný. Takže s tím budeme mít, energii. S tím máme problém a do budoucnosti budeme mít čím dál tím větší problém, protože my jako moc nevíme, jako jak růst a do toho s tou omezenou spotřebou nebo s tou nižší spotřebou je to docela jako
špatná kombinace. Takže na tom samozřejmě jako je hodně pravdy, takže se nedá úplně říct, že jsme jako někde ve stavu, že všechno je skvělé a ekonomika má jako prostor pro to, aby jako rostla. Ona asi moc neporoste ani v těch příštích letech. Ale takovejhle schodek je fakt jako ostudnej, to určitě. A hlavně, když se podíváme na ty absolutní čísla v toho rozpočtu, tak tam ty výdaje narostly, ty příjmy toho rozpočtu příští rok porostou o 146 miliard. A je to prostě z těch daní. Zase jsme u toho jako jádra té debaty, že vláda slibovala, že bude šetřit hlavně prostě na tom, že bude zužovat ten stát, to jsme tady před chvíli říkali. Jenomže ty příjmy, které ona má, nebo respektive to, co nahrává tomu rozpočtu, aby byl vyrovnanější, aby byl nižší ten schodek, tak je to prostě ty daňové příjmy, které rostou. A od začátku, co začal platit ten konsolidační balíček od toho letošního roku, tak už vidíme ten nárůst daní, příští rok to má ještě pokračovat. Zvýšily se opravdu všechny ty přímé daně i další se ještě se zavedly. Takže na tom to stojí. Do toho tam máme těch 25 miliard, který vláda předpokládá, že vybere z té mimořádný windfall tax, která bude platit i v příštím roce, což je kapitola sama o sobě. No. K tomu se dostaneme, když tady byl Štěpán Křeček, poradce premiéra, tak říkal, ale ty daně, ta složená daňová kvóta, ta se snižuje a mě to připomíná nějakou tu frázi za komunismu, jakože chleba je dražší, ale lokomotivy levnější. Ano, to často říkám, že daňová kvóta se nemění, daňová zátěž obyvatel daňová se nemění. No. Daň z neočekávatelného zisku bude i příští rok. To je věc, se kterou ministr financí přišel už. Není to novinka, věděli jsme, že se tak stane. Myslím, že to je posledních 14 dnů, kdy on to tak zveřejnil. Že to tak bude. Použiju Miroslava Kalouska ještě jednou. Mluví o účetním zoufalství a čisté zlodějně. To jsou hodně silný slova tohle. Čistá zlodějna. Je to na místě podle tebe? A nebo musíme přihlédnout k tomu, že Miroslav Kalousek je ministr financí, skvělý řečník, politický matador a ještě se mluví o tom, že možná koketuje s nějakou stranou, že by založil. Tak. To určitě musíme přehlédnout, stejně tak vždycky, když mluvíme o té windfall dani, která prostě postihuje z 90% ten ČES, tak musíme přehlédnout k tomu, že je jasný, že tě to bude samozřejmě mnohem víc zajímat a mnohem víc bolet, když seš akcionářem ČESu, to je jako na prvním místě nutný zmínit, ale zároveň to rozhodně neznamená, že bychom od toho měli dávat jako ruce pryč a jako nějak to ignorovat a říkat si, to je dobře, jako jen je zdaňme, protože měli vysoký zisky. Ještě než třeba řekneme nějaký čísla nebo něco, tak teďka byl opravdu pozoruhodný výstup dvou koaličních politiků teďka o víkendu. Ano, v partii na televizi Prima. Ano, kde byl poslanec Ondřej Lochman. Říkám správně, Lochman ze STANu. Ano. Který tam jako měl proslov asi desetiminutový, nebo mu do toho skákala jako moderátorka, ale bylo to docela dlouhý, kdy člověk jako zíral, co všechno ještě on řekne. A jako nejšílenější výrok, co on tam řekl, je, že kdyby jsme jim jako ty zisky vlastně jako nevzali, neodvedli na tý mimořádný dani, tak ono by jim to zůstalo těm akcionářům, to by bylo hrozný. To a je o čem to svědčí podle tebe? No, svědčí to o tom, že jako jsou tam dvě roviny. Je to, jak jako stát prostě poškozuje tady tímhle s tím ten soukromý svým způsobem majetek, protože když do toho někdo zainvestoval do toho ČES, tak prostě se ti strašně šla dolů prostě hodnota těch tvý akcie, šla dolů hodnota toho tvýho majetku. To je první věc. Je jasný, že se cítí ty akcionáři ČESu jako poškození a oni si říkají, že účelově poškození, protože my vlastně dosud nevíme, jaký bude mít vláda nebo jaký má vláda možná ještě plány právě s tím ČESem, s nějakou prostě transformací toho ČESu, takže je možný, že je to prostě účelový snižování té hodnoty. To je ta jedna rovina. A druhá rovina je to, že tady tohleto se nedá nazvat jinak než prostě lži ze strany toho Zbyňka Stanjury, toho ministra financí, protože on do poslední chvíle sliboval, že ty příjmy a výdaje na tu příjmy a výdaje, které šly na tu energetickou krizi, tak jenom kvůli tomu měla prostě být ta mimořádná daň. A když budou vyrovnané, tak není důvod pro to, aby ta daň dále platila. A celou dobu slyšeli, že nám zbývá dorovnat tady za letošní rok 17 miliard.
To už vlastně v polovině roku, teďka v polovině roku už na zálohách ty postižené společnosti už odvedly přes 18 miliard. Takže už v polovině roku by vlastně bylo naplněný ty příjmy, kolik my jsme z té daně potřebovali. A on stále říkal, že když se tady to potvrdí, tak není důvod, aby platila dál. A najednou prostě ministerstvo financí přispěchalo se zvláštní analýzou, nějakou expertní analýzou, kde zveřejňuje naprosto jiná čísla, mluví úplně o jiných výdajích, hlavně tam teda taky mluví o tom, že nelze započíst do těch mimořádných příjmů tu mimořádnou dividendu ČES. K tomu se ještě dostaneme, ale promiň, myslím, že to byl jeden z těch argumentů těch dvou poslanců, který byli na Primě, že oni říkají, že vlastně jsou tam ty dlouhodobí, že si někdo nechal fixovat elektřinu třeba na 3 roky, to znamená, že pořád ty výdaje jsou energetickou krizi. Když si někdo zafixoval elektřinu v roce 2022, což teda taky jako asi blázen člověk, který to udělal, ale dobře, tak bychom se měli... Tak by se prostě měly tady ty společnosti podělit o ty svoje neočekávané zisky. Zkrátka, jasně, v mimořádných časech to takhle funguje, ale slyšet tady tuhle tu retoriku v době, kdy ty mimořádné zisky nejsou, kdy už tady nemáme žádné ty mimořádné výdaje, energetická krize není, tak to je docela jako síla to poslouchat od člena vládní koalice, od poslance z hospodářského výboru, pokud se nepletu. Pak tam ještě byl výborný... Ještě tam byl druhý host v té debatě. Pan kolega Havel, 09, no. A ten tam zase říkal, že teda jako windfall tax pro ten rok 25, tak jako on to vnímá, takže už to bude jako platit poslední rok a že tak ještě pro jistotu bychom ji mohli nechat. To je přece naprosto strašný. On říká, vnímám to jako takové preventivní opatření pro ten poslední rok a pak už windfall tax asi nebudeme potřebovat. Ale víš, jak to vypadá vlastně, tady s mimořádnýma daněma jako v Česku, milionářská daň a tak. A tím vlastně on jako říká, že ty žádné mimořádné výdaje už stát nemá, ale pro jistotu to ještě necháme jako doběhnout. On tam vlastně jim jako s tím docela hodil do toho vidle Národní rozpočtová rada, když Mojmír Hampl, to je jako ten vlastně přišel s tím konstruktem té mimořádné daně v létě roku 22, když tady byla, když prostě tady hrozila ta krize, nebo už to bylo rozjetý. A tento dlouhodobě obhajoval, nebo respektive stále to obhajuje, tu daň, ale i on potom zareagoval na to ministerstvo financí s tím, že za prvý by tu část té mimořádné dividendy by měla se započítat do těch mimořádných příjmů, to za prvé, a za druhý říkal, že nevidí také důvod pro to, pokud jsou ty příjmy pro letošní rok vyrovnané, proč by měla platit dál ta mimořádná daň. No a jak si to teda vysvětluješ? Vysvětluješ si to tak, že je to prostě pohodlný příjem do státního přesně rozpočtu? Tak, jako můžeš z toho mít dalších 25, možná spíš plus 25 miliard jen tak do státního rozpočtu. Jako tam Mirek Kalousek tam jako poznamenával k tomu, že právě letošní schodek ten schodek na příští rok má být o 22 miliard nižší než ten letošní, což je teda taky strašně málo, když to takhle vememe, ale to jsem říct nechtěla. Ale právě ta daň mimořádná by měla přivést příští rok do rozpočtu 25 miliard, takže vlastně o co? Kdyby jsme tu daň neměli na ten příští rok, tak nemáme snížený ten schodek ani od těch 22 miliard, takhle se to dá chápat, to je strašný, no. Skoro aby to brali lidi z ČEZu osobně, možná tohle, to berte jako poznámku pod čarou. A ty jsi ve svém twitterovém příspěvku citoval Aleše Roda, ekonoma, který říká, nic jako neočekávaný nebo mimořádný zisk nemá v běžném slovníku místo. To je úplně jako poslední věc, na kterou se chci pobavit. Takovouhle podobnou daň zavedlo víc zemí, myslím, že Německo, Slovensko má nějaké parametry, ku podivu Polsko nic takového nemá. Nedává to smysl navzdory tomu, co říká Aleš Rod, nedává to smysl v případě té energetické krize, která prostě byla vyvolaná tím vpádem Ruska na Ukrajinu. Nedává to potom smysl? A na druhou stranu, že se musím ptát v souvislosti na Ukrajinou, proč nejsou třeba mimořádné zisky generují různé společnosti, které vyváží, prodávají zbraně, nebo během covidových časů ty, kteří... No jak tomu řeknu tři věci. Prodávali vakcíny a roušky. Dobře, řeknu rovnou tady to. Tak zbrojaři ty od začátku byla skupina, kterou se, když to řeknu takhle i já, ošklivě nabízelo zdanit, protože na té válce vydělávají pořád. Ale tak tam jako vzhledem k tomu, že zbrojaři jsou jako, nechceme je danit, protože jako potřebujeme teďko je. Dobro. K
To není dobro, takhle to zní strašně, ale zkrátka nehodilo se je tam zamíchávat jako do těch společností, které by měly být zdaněny v tom roce 22, když ta debata tady byla. Hmm. Takže tolik k tomu. A když jsi zmínil to Aleš Roda, tak to je dobrý ještě to právě vypíchnout, že Aleš Rod, on je členem Národní ekonomické rady vlády. Stejně tak Dominik Stroukal a ještě myslím, že Helena Horská patří k těm, který teda ti od začátku tu mimořádnou daň jako kritizují, jak jsi tady teď citoval toho Aleše. Ale ti i teďka prostě pokračují tady v tomhle v té retorice toho, že ta daň už tady nemá co dělat, takže je dobře, že to jako aspoň to je dost chabí, ale že je dobře, že od nich se to ozývá prostě ta kritika na adresu té daně. A ještě co jsi tam k tomu poznamenával, jsem to zapomněla. Ne, poznamenal jsem k tomu zbrojnímu průmyslu a k tomu covidu, zdali prostě, když se objeví něco mimořádného, zdali to není jako logické, byť Aleš Rod píše, že prostě jo, ne. Jo, ale tady u nás my jsme byli opravdu jako raritou, protože s tou daní, která opravdu, jako ta sazba je vysoká, celý ty parametry jsou podivně nastaveny. Od začátku se upozorňovalo na to, že i ty banky, to je taky kapitola sama o sobě, ale od začátku se upozorňovalo na to, že ty banky stejně podle toho konstruktu na tom nic, no to je dost zjednodušený, ale banky to, že nakoupili ty státní dluhopisy, které jsou osvobozený, ty výnosy od té daně, na tom ale není nic zakázaného, tak to prostě udělali. Stejně tak ty argumenty, že banky si pak pomohly teda tím, nebo že ty svoje zisky chtěly jako zkracovat, snižovat tím, že začaly zvyšovat úroky na těch běžných nebo spořících účtech, to je přece jako taky hloupost. Krom toho je, když se podíváte do historie, tak ty banky tady to začaly dělat už mnohem dříve, předtím, už pár měsíců předtím, než vůbec někdy v červenci nebo srpnu tady ta debata o té windfall dani vypukla. A já nechci teďka vypadat, že jsem tady jako v pozici obhajování bank, ale na druhou stranu nevděčný. Jako je nutný se na to dívat prostě i z tady těchto parametrů, protože potom skončíme jak ten Ondřej Lochman, který tam právě začal říkat, že je mu hrozně líto, že ty banky tomu unikly, že se to mělo se to zavést retroaktivně ta daň, aby odváděli už toho roku 22 z těch zisků, kdyby měli vysoké zisky už v té době ty společnosti. A stejně tak tam zase otvírá tu debatu o té sektorové dani, to je dávno pohřbený v té koalici, to nemá budoucnost. Aspoň to, díky bohu. Zatím, použijeme to slovo zatím. No. Tak uvidíme. Marketo, děkuji za rychlou analýzu. Díky. Děkuji.